první poločas si myslím, že jsme hráli víc na balónu my. Škoda, že nám tam něco nespadlo. A druhý poločas, super začátek pro nás, dva rychlý góly po sobě a ke konci ten gól, no, tak Karviná už potom chtěla srovnat, takže se tlačili všechno dopředu a naštěstí jsme to ubránili, takže super výsledek pro nás doma. No, Karviná dobře bránila, dobře se posouvala a chtělo to najít skulinku a v první poločase jsme ji nenašli, ve druhé už jo, takže pro nás super. Šli jsme tam prostě s tím, že nechcem dostat góla, že postivě do defenzivy a že toho góla dáme a že to vyšlo takhle na začátku té půle, tak úplně super. Byla fantastická přihrávka a pak já jsem si to vzal, to bylo ještě tečovaný, zaplať pán Bůh, že to tam spadlo. Ubránili jsme to, takže pro nás super. No, sice Karviná potom měla i standardky, na konci to tam skoro spadlo a naštěstí ne, takže super výsledek pro nás.